hadrou, jo? Tam to tady je lepší. Já nevím. Zelená je delší. Tak zelenou, jo? A ta je kratší. Dobře. No nejzelená je. Rovně jedem, ano. Tady je modrá i zelená. Rovně, rovně. Ano. Perfektně. Nasedni ať. Obě brzdy, nenech si to rozjet. To je ono. Dobrý, můžeš, jeď, jeď. Perfektně. Neblbni mi na těch pedálech. Rovně, rovně, jeď, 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 po značce. Aha. Super, srovnej nohy, ať nenarazíš, to je ono. Aha. To někdo trefil. Zadek dozadu. Neskákej mi tam zadek dozadu. Super. Perfektně. Dobrý, a tady pojedeš pomalu, nenecháš to rozjet. Obě dvě brzdičky budeš držet, ano? Nechci tady vidět žádné harakiri. Zpomal, zpomal, frajere. Zpomal ti říkám, zadek dozadu. A obě dvě brzdy mačkáš. I tu přední, to je ono. Tak super, nenech to rozjet. Pomalu, pomalu, zadek dozadu. Obě dvě brzdičky, nezapomeň na ně. Na žádný šuter nevěk, to je ono, to je ono. Obě dvě brzdy, zadeček dozadu, pojď, bolí to, ale musíš se vydržet. To je ono, dávej. Tak. A zase zadek dozadu. Perfektní. A už tam skoro jsme. Ještě jeden. To je ono. Zadek dozadu. A těličko dolů. Břiško na řidítka. Nebo na sedátko. To je ono, už tam skoro si. Pojď.
Tak, ne dolů, doleva, jak je šipka. Nahoru, nahoru. Jeď, pust to. Super. Na dřevo a je tam zatáčka. Šlapej, šlapej. Tak, tady zadeček dozadu a mimo kořeny, ano. A obě dvě brzdy samozřejmě. Zadek dozadu, obě dvě brzdy, to je ono. To je ono, dobře jedeš. Perfektní. Co říkáš? Co? Jo. Jeď, šlapej, to vyjedeš. Dobrý. Pojď, jsme tady. A smyk tam udělej. Dole.